Máme bombony taky, tak to dám medredy. Medlíky, jo? Rozděl se s tím. Tomu říkám připravený moderát. Takže vážení přátelé, po přestávce budeme pokračovat. Byl tady pokyn a prosba, aby používali všichni řečníci mikrofon, že vzadu to nebylo slyšet. Mimo jiné právě jeden z těch manipulačních procesů, abyste se posadili dopředu, znamená, abyste dobře slyšeli. Dovolte, abych vám představil pana magistra Jiřího Hrušku, který učí na gymnázium v Ostravě Pavla Tigrida. Má tady vlastně celou řadu kolegů, mimo jiné spolupracuje redaktorsky na portálu Moderní dějiny, takže Moderní dějiny, a je to prostě takový ten šílenec, takový ten, který prostě nechce vyučovat, protože má za to peníze, to ho vůbec nezajímá, on vyučuje, protože to je jeho poslání života. Takže předávám mikrofon. A ještě jedna taková absurdní věc. On vám předvede ukázkovou hodinu, která by měla trvat 45 minut, bude trvat 30 minut a ještě 5 minut z toho ukrademe pro vaše dotazy. Takže to je nesmírně obtížný úkol, ale on bude mluvit ostravsky rychle, krátce, nebude to prodlužovat tady, takže já věřím tomu, že to všechno zvládne. Takže Jirka. To zadání jsem se dozvěděl samozřejmě před chvílí, že to má vypadat tak, jak to právě moderátor popsal, takže zkusím na to rychle reagovat. Hodinu, kterou jsem si vybral, ta vychází z materiálu, který jsme dělali v rámci PANTu v moderních dějinách, jednak proto, že ty další věci, o kterých jsme tady mluvili, ať už z jiných občanských sdružení nebo spolků, většinou používáme tak, že když jsou delší, tak je vlastně přetáhneme na víc hodin, nebo je nějakým způsobem upravujeme, a co to zase před autory těch dokumentů není vhodné, že ukázat jim, jak je przníme třeba, nebo jak si to vybíráme jenom nějaké části. Takže raději seknout do vlastních zdrojů. A druhá věc, potom to časové zadání je skutečně jako smrtící, to se nedá v podstatě udělat nic, že za 25 minut to znáte sami. Takže já budu vycházet z tohohle DVDčka, jmenuje se Sami proti zlu. My jsme vlastně udělali takových 7 zajímavých osobností a snažili jsme se, ať promluví o svých životních zkušenostech, samozřejmě k určitým historickým tématům. A tohle teda hned zhodím. Doufám, že se mi to podaří, nepodaří. A já jsem z toho vybral díl, který je věnovaný Chartě. Mluví tam pan Tomáš Hrdílek a navazuje na to řada nějakých takových aktivit. Začíná se teda projekcí toho snímku. Ten snímek má 12 minut, vy ho teda neuvidíte, respektive pustíme jenom ukázku, protože kdybychom se 12 minut dívali na ten dokument, tak to, ten čas zmarníme. Týká se jednoho z mluvčích chaty 77 a předesílám tady ten druhý bod, který je docela zásadní, si hned postřehnout, že to není věc, která by měla jaksi fotograficky naplnit ten výklad o chartě, normalizaci a tak dále. V tom snímku, aspoň z té úvodní části, jak uvidíte, se těch faktografických údajů, letopočtů a tak dále uvádí poměrně málo, spíš jde o nějaký komentář pamětníka a pak vlastně nějaké dovědky, které mají charakter toho komentáře k době. Jaký je cíl? My jsme kdysi na pedagogické fakultě, když jsme dělali praxi, tak jsme museli ke každé hodině vytvářet výchovně vzdělávací cíl. Dneska se to nedělá, když mi chodí studenti, tak vlastně řešíme, když chodí na praxi, tak řešíme často, co ta hodina má přinést, jakým způsobem vlastně ten materiál chcete uchopit a k čemu chcete dovést. V podstatě z hlediska mě jako už leta praktikujícího učitele, ta příprava se odehrává právě v této rovině. Jo, dneska už tolik neřešíme otázku, která fakta a kolik toho říci a tak, tam jsme velmi výrazně omezeni samozřejmě tím chodem školy, ale nejvíc asi přemýšlíme o tomhle. Jo, to znamená, k čemu vlastně dojít, co ta hodina má přinést, jak to aktualizovat, jak to propojit s jinými předměty a obory, a tam je ten prostor pro přípravu. K té poznámce dole ještě na tu výpověď pamětníka, jak jsem říkal, navazují nějaké materiály. My jsme vybrali nějaké dobové dokumenty, jednak samozřejmě text charty, jednak tu
ten článek Stroskotanci a samozvanci z rudého práva jako jakousi reakci toho totalitního režimu, v podstatě oficiální reakce komunistické strany, a pak ještě některé další záležitosti, které už dneska tady zkoumat nebudeme, já nevím, článek v Signálu, karikatury, reakce z dopisů, čtenářů a tak dále, aby ta škála vlastně toho, jak lidé reagovali na tu situaci nebo na text, který v podstatě ani neznali, byla co nejpestřejší. Vždycky v těch pracovních listech je část věnovaná učiteli, s tou nemusí ty žáky seznamovat, tam je vlastně vysvětlena nějaká metodika, nějaká časová náročnost a právě formulovat nějaký cíl toho, kam jsme mířili s tím textem nebo s tím materiálem. A pak jsou ty části věnované žákům, kde mají nějaké texty k přemýšlení, náměty k diskusi, případně k drobným úkolům, které se na to dají navázat. Můžete s tím pracovat různě, to znamená, vytáhnete si jeden úkol, tak jak to udělám teď já, anebo můžete to propojit a vlastně to téma pak udělat napříč několika hodinami, spojit to třeba i s nějakou činností doma, s úkoly, které těm studentům zadáte. Před projekcí toho filmu je dobré vždycky se tomu tématu nějak věnovat. My to děláme i v jiných oblastech, nejenom dějepise, ale třeba i v češtině, když jdeme na nějakou filmovou projekci, tak považujeme za klíčové s těmi studenty nejdřív o tom mluvit, nějakým způsobem vysvětlit, co to je, jak to zapadá do kontextu toho našeho záměru a tak dále, aby to nebylo, že teď se jako pustí nějaké kino a chvíli je volná zábava nebo je to oddych. Často jsou to náročné věci, takže je třeba na ně ty žáky připravit. Toto jsou právě některé z těch úkolů, které mohou žáci plnit. Jo? Mohou sepsat nějaké politické události, nebo sportovní, ekonomické a tak dále, to jde různě samozřejmě rozšiřovat, nebo využít nějaké vědomosti, které znají z filmů, z literatury, z rodinné historie, a pak třeba o tom i doma diskutovat, zeptat se příbuzných rodičů, prarodičů, pokusit se zjistit, jak ta událost je vlastně stará ve vztahu k té nějaké rodinné historii, protože mnohdy pocitově ti žáci mají dojem, že to je skutečně nějaká velmi, velmi vzdálená událost, o které mnoho nevědí, a pak zjistí, že v rodině mají dokonce pamětníky, že to není tak dávná věc a že to může být i zajímavé téma třeba k hovoru u večeře. Cíle těch diskusí, zase dneska, že bojujeme s tím, že některý ten takový ten didaktický trend je diskutovat a prostě ubírat té faktografičnosti a encyklopedičnosti a tak dále, dát prostor pro názor. Jisté je, že ty diskuse mohou probíhat jenom na základě nějakého zvládnutí toho tématu, musí to být vyváženo. A cíl je samozřejmě představit tu historii jako záležitost, která ovlivňuje naši současnost. Jo, snažíme se přes tu událost vlastně mířit k dnešku a ukázat také, že některé osobnosti často dosud žijící, jako je případ tady mluvčího charty Hradílka, mohou být nějakým způsobem i pro ty dnešní aktuální problémy využity. Jo, čili i ten zájem o osobnosti, dneska máme pocit, že bychom neměli hrdinů v těch moderních dějinách, nebo respektive třeba, nechci tvrdit, že ten pocit je tady v nás v auditoriu, ale ta celková společnost jako nezná ty lidi, nevěnuje se jim dostatečná péče, nepopularizují se a tak dále, proč to neudělat? My někdy máme tendenci, že tady ty věci jako zasouvat, umenšovat a chceme i přes ty dokumenty třeba na některé ty lidi poukázat. No, samozřejmě ta rodinná historie, to je dobrá cesta k tomu, jak to otevřít, i otevřít tu problematičnost některých těch témat, ukázat na to, jak mohou být interpretační přístupy pestré, zvlášť na Ostravsku, že kde se dostáváme často do různých jako kontroverzí ve vztahu třeba k názorům, které přicházejí od starší generace těch rodinných příslušníků. Takže je to možné udělat takto, že ty studenty na základě té první hodiny vlastně vyzvete k tomu, aby se tím zabývali i doma, doplnili ty informace o zjištění v rodině a pak je třeba nějakým způsobem taky prezentovali před ostatními. Už jsem mluvil o tom, že teda nejde tam o tu faktografickou strukturu toho snímku, spíše je to záležitost nějakého seznámení s tím
s tou osobní historií konkrétního člověka a je samozřejmě důležité, aby se pak také chvíličku o tom, co žáci viděli, debatovalo. Máme tam nějaké návodné otázky, které souvisejí s tím, že ne každý učitel má čas si to dopředu celé projít, udělat si poznámky a tak dále, tak to vychází vlastně z toho snímku a usnadňuje to práci při přípravě, nemusíte detailně se vypisovat, co všechno tam zazní, ale ty otázky, které my nabízíme v těch pracovních listech, vám to usnadní. No, já si myslím, že tady teď přijde ta projekce toho filmu, můžeme si teda pustit kousíček. Já to posunu přes ty první nějaké kousky. Naša adresní je tady na polního seznamu. Jenom, prosím vás, my tam vystupujeme jako ti... Já jsem právě znal už z těch 60. let a rozjel jsem se prostě hned v první půlce ledna 77 do Prahy a pokusil jsem se ty lidi prostě navštívit. Chartu se signoval u profesora Františka Kriegla. To je velice významná osobnost ze 68. roku. Hned na to reagovala komunistická propaganda, to znamená články v Rudém právu a zahájila se vlastně taková velmi silná kampaň, která měla diskreditovat jednotlivé signatáře. Pouze závěr nepřítá socialismu se může snížit pomluvám a hanobení své vlastní země a jeho socialistického zřízení. To vypadalo, že všichni prostě sklonili hlavy a prostě prožívali normalizaci, aby to co nejúspěšněji prostě absolvovali jako co nejpohodlněji a nejpříjemněji. A otázka prostě občanské zodpovědnosti a občanského svědomí byla jaksi dána bokem. Celá naše dílna na výrobní poradě jednoznačně odsoudila a odmítla takzvaný pamflet Charty 77 a v odpověď jednoznačně schválila stanovisko, v něm se mimo jiné i zavazuje překročit plán výroby zboží v letošním roce o 600 000 korun. Poprvé se ukázalo, že je možné se režimu nějak funkčně postavit a dožadovat se jaksi těch práv, které jsou součástí právního systému socialistického Československa. Jsme svým působením trošku napomáhali, aby byla ochráněna čest prostě tohoto národa. S tím kamarádem Rudolfem Berezou vstyčili v Olmoci na 1. máje 87 ten transparent Charta 77 vybízí k občanské kuráži. Mohu říct, že ty poslední kroky na to místo, než jsme prostě rozvinuli ten transparent, to byly ty nejobtížnější kroky mého života, když jsem viděl, cítil, jak mi ty nohy těžknou, když jsem viděl, co pravděpodobně bude potom následovat, ale věděl jsem, že to musím udělat, jo. A na druhé straně, když jsme potom ten transparent rozvinuli, tak všechno se mne spadlo a už jsem se cítil naprosto volně. To byl snad jeden z nejintenzivnějších zážitků mého života. Člověk ze zoufalství snadný odmáte se. Já myslím, že jako ukázka to stačí, v tomhle duchu je celý ten 12-minutový dokument, je to krátké, jsou tam ty základní informace o tom, co byla charta a tak dále, ale je tam samozřejmě i něco takového, co jste slyšeli teď, otázka nějaké osobní odvahy, toho, že ti lidé v podstatě taky se obávali se tomu režimu postavit, nebylo to takové jako to plakátové hrdinství, jak to známe z některých jiných historických období a třeba z propagandistických líčení. No, takže toto by byla první část té hodiny, že bychom viděli ten snímek a teď by následovaly vlastně ty činnosti, které vyplývají z těch připravených pracovních listů. Tady ještě abych
doložil ty dílčí otázky, jo, tak ty pak vlastně vycházejí z toho, co v tom filmu zazní a studenti nebo žáci mohou se pokoušet na ně odpovídat, anebo se dají použít v rámci diskuse, která proběhne hned po tom snímku. A je to spjato tedy s osobností, které se film věnuje. Tak, teď přijde ten úkol pro vás, protože ta druhá část hodiny pak už spočívá v práci studentů s těmi materiály. Jeden materiál je Charta 77, to znamená to prohlášení z ledna toho roku, a druhý materiál je tedy ten článek s Troskotanci a Samozvanci. Já odložím mikrofon a rozdám vám to. Sami, ale měla by být ta práce v týmu, jo? Protože vy budete potom tým, který bude... Ideální je, mám 10 těch kopií, jo? Takže 10 plus. Jako mám ti to pomoct tady toto taky? Jo, rozdej prosím tě na pravé straně sálu. Ten text je dlouhý, ale vy jste daleko lépe připravený než studenti našich hodin. A teď prosím. Jedna z těch činností by byla, ale to samozřejmě nezvládnete, udělat si nějakou myšlenkovou mapu toho dokumentu. To znamená, jo, na začátku prostě si nějakou papíru, většinou na toho používáme nějaký flipchart, ty lidi se k tomu sesednou a pracují v tom týmu. Napsat si tam Charta 77 a teď od toho ty fousy, ty základní věci, to znamená, co v tom dokumentu čtete, kdo to jsou za lidi, co chtějí, z čeho vychází, koho oslovují, čím chybí současné politické moci a tak dále, prostě udělat z toho takový výcuc těch základních tezí. To jste vy, co máte tedy ten dokument v chartě, a to též by bylo vlastně s tím textem z Rudého práva, akorát, že to bude dost odlišné, že, čtení, a vy byste zase viděli, jak autoři tohohle oficiálního komunistického článku vidí stejné otázky. Kdo jsou ti chartisté, co chtějí, tam ještě záležitosti, kdo je financuje, koho zastupují a tak dále. Výsledkem toho čtení by měly být dvě takové improvizované tiskovky, to znamená ta partička, co má ty texty charty, to prohlášení, udělají tiskovku charty, mohou vystoupit tady, že máme tady krásný stůl pro tiskovou konferenci, a vy, co máte ten komunistický text, budete novináři, kteří se budete ptát těch lidí na té tiskovce, a oni musí, tak jak to na tiskovce bývá, že představí nějakou tezi, nebo teze, které jsou spojeny s jejich prohlášením, vysvětlí, o co jde a tak dále, a tam budete mít vy prostor pro to se jich ptát. Tiskovka komunistická, ta bude hned v zápětí, jo, kde nejdříve samozřejmě vystoupí zástupci té komunistické skupinky s tím svým prohlášením a vysvětlí, co je podstata toho jejich sdělení k chartě. No a pak se ti novináři mohou ptát také. Rozdíl je jasný. Ani jedna z těch tiskových konferencí by neprobíhala v těch dnešních standardech. Ta tiskovka charty je nemyslitelná, to je jasné. Tiskovka komunistů myslitelná je, ale samozřejmě, že ty otázky novinářů by asi byly velmi pečlivě předem připravené a schválené. V každém případě, že ta činnost nám umožní jaksi pochopit podstatu toho textu a zároveň si trošičku i zahrát ty dvě role těch lidí prezentujících nějaké myšlenky a těch, kteří se ptají. Teď by byl ten prostor pro to vaše čtení a přípravu. Zkuste do toho kouknout, já věřím, že o chartě a těch okolnostech víte dost, že byste to možná spoukli bez nějakého pečlivého čtení, ale nemusíme to dělat. A mohla by to být sám.
No, váš čas vypršel, nedá se nic dělat, takže budeme to muset zkusit. Uděláme to teda tak, jako opravdu je to taková zrychlená verze, že jo, to je nemyslitelné, že by se to mohlo udělat poctivě, ale věřím, že když by třeba 4 lidi tady ze skupiny chartistů vystoupili a jednak opírající se o text a jednak o vlastní vědomosti řekli pár základních tezí, o co jim vlastně jde, a my jim položili jednu nebo dvě otázky, tak to spoukneme a stejně tak bych si to představil pak u té komunistické partičky. Co říkáte? Vidím to na vás tady. Vy jste komunisti tady. Jak jste se dostali mezi tu chartu? Tady jsou komunisté taky. Taky komunisté. Takže je to zvítězilo komunisté. Komunisti infiltrovaný do zóny, kterou jsem normálně vyčlenil pro chartu. Nějaký dobrý zvykem, to se věci. Jo? Parodie na workshop. No, posaďte se to. Já nevím, co jsem dělal. Tu pár kolega Sostřelek vás jistě uvede, řekne pár slov o tom, kde jsme se sešli. To jsou chartisté. To jsou chartisté. Máme 10. ledna 1977 a chtějí nám prezentovat. Všichni, kteří jste se zúčastnili této tiskovky, neodejdete po vlastních nohou a neodejdete domů. Nicméně máte jedinečnou šanci se seznámit s mluvčími a ideovými tvůrci Charty 77, kterou vám budou prezentovat v několika zásadních bodech. No? Mně není jasné, co mám dělat. Jste nebyli na tiskové konferenci, probíhá to tak, že komunisté. To jsou taky komunisté. A to je pěkně, že mezi chartou se infiltrovala komunistická strana. Takže vlastně autory textů byli komunisté. Takže probíháte historické pravdě, vy máte taky ten komunistický. Jsou tady nějací chartisti, proboha, v plénu, nebo mi namnožili jenom ten komunistický materiál? Že by to už administrativní pracovníci jako zařízli, má někdo odvahu přihlásit se, že má u sebe prohlášení charty 77? Tak, to je šokující zhroucení celé mé didaktické prezentace. Zdá se, že zařádil šotek, ale to není možné, neříkám, že mi dali jenom fakt. Fakt nikdo nemáte to prohlášení charty u sebe.
Já jsem je zapřísahal 10 a 10. Online, ne? Už ani nebude online. No takže takhle nějak by to probíhalo ve veselější hodině, kdy učitel poplete ty materiály a dá se na to samozřejmě reagovat, protože můžeme vždycky říct, že to prohlášení stejně nikdo neznal. Jo, protože se k normálnímu člověku vůbec nedostalo, takže to podstatné je bílá prohlášení samozřejmě té komunistické tiskovky. No, ale zvoní za 2 minuty. Můžeme s tím unikováním zkoušet. Přesná ukázka, zároveň nenásilné manipulace a propagandy se strany pana ministra Hrušky, který nechce se seznámit nikoho s textem charty, vytváří celou dobu dojem, že bude objektivní a mluvit pravdu, nepodařilo se mi to. Děkujeme za to bylo úžasné úplně. Jirko. Pár věcí závěrem, jo? Samozřejmě, ať už to je sranda, nebo je to kožené, nebo se to nepovede, vždycky je třeba to nějakým způsobem uzavřít, dát to do nějakého kontextu. Jednak ti studenti mohou hned sdělovat své pocity z toho, co právě zažili. Dá se to formulovat v diskusi, nebo si můžete rozestavit po třídě podle toho mezi těmi extrémy, jako kam by se postavili, že na nějaké škále a tak dále. Různě se s tím dá pracovat. Můžeme se bavit o tom, co z toho ještě aktuální, co je mrtvé, jak to vypadalo s tou odvahou s tím vystoupit, připojit svůj podpis pod to třeba, nebo vůbec to domést na nějaké fórum a tak dále. Jo. Zamyslet se nad tím, ta poslední věc je samozřejmě velmi ošemetná, protože to jsou tak krajní situace, že v podstatě nikdo rozumný asi nedokáže jednoduše komentovat, jestli by podepsal, nepodepsal, jak by reagoval na tohle. Měli jsme na to jeden krásný takový fórek ve škole, že jsme přišli s takovým pamfletem, bylo to 17. listopadu do třídy a teď prostě řekneme, že to je jako od ředitelství školy a tak dále. Jednalo se o vyloučení 2 takových nezbedů a poslali jsme to, ať to podepíšou děcka s tím, že vedení školy chce prostě mít jasně, že to cítí stejně, jo, ty studenti. Že prostě někdo, kdo poškozuje jméno školy a tak dále, ten nemá co dělat. No a to byla právě krásná situace, na které se dalo potom, nebo kde se dalo pracovat s tím, jak člověk reaguje v takové chvíli. Že? Řada lidí to podepsala prostě, proto to podepsali ti před nimi, spousta lidí vůbec neslyšela, co tam říkám v úvodu, že to zapínají až po 10 minutách svou pozornost a někteří to nepodepsali a neřekli ani nic a poslali to dál, prostě takový ti jako tiší rebelové, kteří nemají potřebu na to upozorňovat a v jedné třídě jsme měli kluka, který seděl v první lavici, prostě řekl, zvedl to a řekl to jako nepodepíšem, protože jsme měli hodinu za sebe, kde nám říkali nic nepodepisujte, protože vždycky je to nějaká blama. Průser, jo? A ten tak ovlivnil tu třídu, že prostě v té třídě jsme vůbec neuspěli, nikdo to nepodepsal. Jo? A konec byl ten, že já jsem ten papír vzal, roztrhal jsem to, protože samozřejmě čekáte, co se s tím pak dělo, že jo? Roztrhal jsem ten papír, teď ty lidi začali tleskat. Říkám, ne, jako co blbnete, já jsem se jako nepostavil proti vedení školy. Já vám jenom chci sdělit, že to byla taková hra. Hra na ten minulý režim, kde ti lidi právě byli vystaveni takovému tlaku a různým podpisovým záležitostem a reagovali v podstatě stejně jako vy, že? No, takže jasné, že třeba tady je třeba s tím pracovat citlivě. Takže to je pan magister Jirka Hruška, myslím si, že do jeho hodiny by se dobře chodilo. Jinak kdybyste teďka měli prostor na oběd, ale Jirka řekl, že pro opravdové zájemce tu chartu rozdá za dveřma, že jim můžete hned podepsat. Takže po obědě se tady setkáme, Jirka tady bude, takže určitě si můžete ještě diskutovat. Dobrou chuť.